Já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu a dneska tady mám Retail Tycoon 2. Psali jste mi to na stream, ať si to zahraju, já jsem to hrála, popravdě, ne jako i teďka, jakože co to je, ale já jsem to hrála, když to vlastně vyšlo úplně poprvé, kdy byla ještě beta, kdy to ještě nebylo jakoby udělaný celý, takže jsem to měla trošku rozehraný, ale musela jsem tady dělat změny, díky tomu, co jsem to začala hrát teďka, protože když byla beta, tak tam absolutně nebyla zatím potřeba garáž. A já jsem ji zrušila, jo. Přiznám se, zrušila jsem ji, takže jsem ji musela teďka jakoby dodělávat, nebo respektive kvůli tomu, když si koupíte věci, tak musíte mít garáž, abyste to mohli někam jako uskladnit, jo. A já jsem to neměla, takže jsem to musela tak trochu předělávat. Ale co jsem si to udělala tady, tak jsem si to trošku rozšířila víc do délky, takže to mám už trošku větší, já bych se určitě s váma chtěla na to dneska podívat, samozřejmě koupit nějaké věci, trošku vydělávám, ale čeho já bych se chtěla hlavně dneska docílit, tak bych chtěla mít lepší hvězdičky z dekorací. Mám úplně jako minimální takový malý růžiček mám dekorací, jo. Takže bych to chtěla trošku napravit, určitě bych šla samozřejmě i na nákup, ale chci to tady trošku zvelebit. Jediný, co je tady snad za dekorace, tak pár světýlek na strop a kaktus a dvě lavičky. Můžete se všimnout, že jsem tak trochu zrušila svoji střechu. Mě tam trošku ta střecha dost vadila, takže jsem to zrušila a musím říct, že jsem s tím hraje mnohem líp. Druhý patro zatím nemám v plánu, to věřím tomu, že určitě byste se ptali, jestli chci druhý patro, zatím ne. Zatím si chci rozšířit tohleto, po případě skoupit pár pozemků vedle. Na to jsem se ještě nekoukala, takže na to se určitě dneska podíváme. Doplním tady věci a půjdeme na nákup a koupíme nějaké věci do obchodu. Vím, že jsem si kupovala, nebo že jsem si chtěla kupovat křesla, co jsou v nabídce, ale ještě jsem to asi jako neudělala. Díky tomu, že jsem to hrála i v betě, tak jsem dostala tohleto takový větší auto, takže je úplně super, že se vám toho tam vejde prostě víc. Do klasického auta se snad vejde, myslím, že 300 jako zásob a měl jsem 500, takže jsem za to ráda, ale co si budeme, no to je fakt jako mega rychlý. A radši to si jdu. A ne že bych jako naschvál jezdila jak vocas nebo retard, nevím, jak byste to nazvali, ale párkrát nebo většinou vždycky tady, jak jedu dolů, tak vždycky tady nějak jako záhadným způsobem spadnu, jo. Mně tady asi jako chybí přesně v této zatáčce, jo. Vždycky spadnu sem dolů a padám do voidu. Naštěstí spavnete se, takže to je jako fajn. Ale no, asi rychlý auta pro mě nejsou. Zatímco jakoby mám v tom obchodě, tak jsou hlavně jako hračky, oblečení, to si myslím, že se celkem vyplatí. Mám tam dokonce i tyhle ty konzervy, ty jsou jako dobrý, že stojí celkem málo, jo, co si budem, a máte toho tam fakt mraka, že jako vejde se toho tam dost. Mám i ovoce, takže to si taky koupím nějaký, ať neotálím. Mám i tohleto zmražené jídlo, ale jako to jde taky, ale ne, že by to bylo něco jako extra super. Co mi bylo doporučeno, tak bylo také tohleto, takže to si z toho prokoupím. Mi bylo doporučeno, že to je fakt dobrý, většinou dávám tyhle ty nože, prodávám, ale chtěla jsem si teďka pořídit tyhle ty křesla. Zkusíme těch 10. Doprčit, já už mám zase plno. Vidíte, vždycky já sem pro něco jedu a chci to koupit a nekoupím to, protože mám plno. Takže se vrátím nahoru a vrátím se zpátky sem dolů, abych mohla teda nakupovat ty svoje křesla. Teďka celkem mám blbej spawn, jsem si měla dát trošku jinam. Většinou si vždycky dávám sem. Oh, tenhle ten to má mega hezký teda. Ale no, nějak mě to teďka vyšouplo sem dozadu. Jsem když tak zelená. Můžete si tam i změnit barvu, ještě nevím, jestli zůstanu jako zelenou, ale zatím ta zelená se mi celkem líbí. Ne, že bych jako jezdila fakt divně, ale jo, zatím fakt jezdím divně. Nevadí. Co je úplně skvělý, co se mi líbí, nikdy si toho zaměřte, pokud byste to hráli, tak jakoby jak ten váš, chtěla jsem teďka říct simík, jo, ale ta vaše Robloxová postavička je fakt reálně točí tím volantem jako doprava, doleva, je to fakt boží, to se mi mega líbí. Já tady vystoupím, teda ještě doplním nějak tyhle ty naše
zásoby v podstatě a pak se ještě vrátím teda pro ty křesla. No, dokoupila jsem věci, ale zároveň jsem si zapomněla ještě koupit jednu věc. Na to už kašlu. A já bych, co jsem jako tak koukala, co je tady jako za různý věci tady v těch dekoracích, za tím teda jako nic moc, ale co se mi určitě líbí, tak je, jsou tyhle ty... Já nevím, co to je, takový ty stožáry, jak to hezky svítí, tak mně by se to líbilo strašně sem před ty dveře, že vlastně je to i taková menší obrana i proti autům, kdyby tam jakože jezdili, ale samozřejmě tam nejezdí, jo. Ale to se mi třeba jako dost líbí, samozřejmě jsou hezký i lampy nebo tak, ale to si myslím, že na to, jak to mám malinký, tak to asi zatím jako nemá moc význam. Co se týče kas, tak tady mám jednu, myslím si, že zatím asi dvě nejsou jako potřeba. Ani jako žádný pořádný, tady stěny jako asi nejsou potřeba nebo tak, ale co se mi mega líbí, tak jsou vlastně tyhle ty podlahy, jsem dala dopředu jinou podlahu, to se mi dost líbí, že to taky jako dělá takový ten hezký kontrast, úplně něco jinýho, ale vlastně tahleta klasická šedivá, tahleta tak je taková nic moc, určitě by se mi ani tahleta bílá jako není extra, možná jako to dřevo vypadá moc hezky, ale takový to zase mít dřevo nebo koberec, to je takový, já nevím, no, že když už možná jako tohle by šlo, takhle třeba sem dopředu, takovou jako předsínku, nebo ne předsín, jo, ale že to je prostě něco jiného. Možná sem jako takhle dopředu, to by možná šlo, ještě ten jeden pruh, to nevypadá tak blbě. Až úplně dozadu tohle už uděláme, že to vyplníme tady. Možná tahle ta podlaha by se hodila fakt úplně všude, že takový, není to, nevypadá to nějak furt, jak to říct, ne že divně, ale není to prostě šedivý, jo, takže možná zvolím takovouhle taktiku. Jsem určitě do tohohletoho skládku, by se mi líbilo to dřevo, protože to udělá úplně jinou atmosféru, sice ten skládek je tam úplně jako zbytečný skoro, ale vypadá to mega, mega hezky. Vypadá to už úplně jinak. Třeba co by se mi líbilo, tak kdyby ty stěny nebyly jenom takhle bílý a jenom zelený pruh, jo, ale bylo by tam absolutně úplně něco jiného. Koukala jsem tady, přesně tady jsou takhle ty lavičky nebo tak. Jsou tady pak i schody nahoru, jako eskalátory, ne schody, ale eskalátory. Ty určitě jako teďka ne, myslím si, že takhle jak je to malinký, tak je to taky hezky i roztomilý. Ani nevím, kolik tohle stojí, tisícovku, to není až tak hrozný, že by se mohli jako rozšířit to parkoviště. To by jako nebylo špatný, sice teďka jako tisícovku jsme ztratili, protože co si budeme, ono to fakt stojí hodně. Tady se musí fakt jako dopředu promýšlet, kolik co bude stát a tak. Myslím si, že kdo to hraje, tak asi ví, že to není prostě, že takhle lusknete a máte ty peníze všechny, jo. To určitě ne. Ale vidím to tak, že stejně budu muset na doplnění tady jako všeho. Asi to doplním všechno, nebo jakoby co mám a zbytek budu muset zase jít koupit, protože tady třeba moje trička, jo, jsou absolutně jako vybrakovaný. Možná bychom mohli dát trička i sem, ať mám triček celkem dost, tak ať to jako jede, že jo, ať mám jako víc peněz. Na co bych se chtěla kouknout, stopro, tak by bylo, kolik stojí parkoviště a takhle, protože to teďka nevím absolutně, kde je. Jo. Ne. Jo, tady mám parkoviště. Takže to jakoby koupím tuhle tu celou lajničku za dvojku. Jasný, a rovnou se tam musí dát i jakoby asfalt, takže se mi to tam započítává stejně. Já to ještě nevím, kolik mi to tam počítá. Ještě $47. Tak to si ještě počkám stále. Kupte si něco a prodejte to, nebo já mám prodávat, vy si to kupte a dejte mi prachy, ať to můžu koupit a ať můžu jít zase jako na nákup. Vlastně já nebudu mít prachy, no to je jedno. Prosím, ano, mám další parkoviště. Takhle ty čtyři vypadají jako hezky. Kdybych měla takhle jenom celou lajničku, takhle jenom takhle těch parkovišť tady a vlastně nikde jinde, to by jako taky nebylo špatný. Já bych to asi viděla stejně, jakoby, že se pokusím, ježišmarja, to já už zase nemám prachy, ne dobrý, mě se to nenačetlo, že bych to tady chtěla furt jakoby rozšiřovat, furt nějak jako do šířky než do výšky, nevím, asi mi to je víc takový sympatický, nevím jak u vás, ale pro mě to je možná lepší, když taky můžete napsat do komentářů, jestli máte ještě nějaký vychytávky sem nebo tak, vím, že někdo dělá úplně takový ty, nebo vím, že Venda dělá takový ty čínský tržnice, kde jsou sami jenom trička, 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 kaloty, trička, kaloty, kaloty a tak, což já zase chci jako takhle víc toho sortimentu,
Protože se mi asi víc líbí, když jako uspokojím víc zákazníků, když tak řeknu. Takže asi to je můj cíl a jinak možná bych chtěla někdy zkusit udělat díl. Jestli bych si to zkusila tak dobře rozšířit. Že bych se koukla na ostatní obchody, vaše obchody. To jsme většinou vždycky dělali v nějakém takovémhle simulátoru. Takže by se mi to asi hodně, hodně líbilo. Já bych to tady asi ukončila, nevím, jak to bude dlouhý. Ale teďka už je o tom jenom prostě vydělávat znova peníze zase na ty nové věci. A tak, tady doplním teda křeslo, aby tam nebylo chudinka samotný. Je škoda, že tam není víc těch křesel, že tam jsou fakt jenom vyloženě dvě takhle. Ještě doplním tady naše hračky. Ježíš, takový, mohli by taky zkusit to udělat jako trošku jiný tady. Tohleto, že furt jako scrollovat vpravo, vlevo, co se vám hodí, nehodí, co potřebujete, taky taky nadlouho bych řekla, takže asi tak. No nic, já to asi nebudu prodlužovat, hezky to tady ukončím, doufám, že se vám to líbilo. Zatím, když tak mi můžete napsat do komentářů, jak se zatím tohleto líbí, jako tohleto. Je to takový prázdný, ale myslím si, že na začátek je to dobrý. A lepší to prostě nebude. Ode mě 100 pro ne. No nic, mějte si krásně a čus.